Tak a ještě dnes proběhla další část odzimování a to se týkala banánovníku, kterýho jsem poprvé zimoval přes zimu zemi za pomocí kabelu. A zdá se, že banánovník všechno přečkal. Byla tam teda obrovská vlhkost, takže ty staré listy jsou nacucaný vodou, nicméně rostlina je v pořádku, už vlastně stihla vyhnat první listy, které jsou sice poškozený, ale rostlina je jinak v pořádku. Ten kmínek, tý největší, je teda opravdu velikánský a teda je zdravý. Je to tvrdý, takže v pořádku, takže zdá se, že zimování tímhle způsobem taky není problém, až teda na tu vlhkost. Takže to je banánovník, budu doufat, že už žádný mrazíky nepřijdou. Ty horní listy, ty se ještě teda asi budou muset seříznout, ale jinak banánovník už může pěkně růst. No a ještě další rostliny, které jsem teďka ozimoval, to jsou citrusy. A ty přečkaly taky naprosto luxusně. Banánovník teda byl pod kabelem a citrusy byly teda v boudě, kde se topilo teda topítkem na termostat. A rostliny jsou naprosto v pořádku, dokonce stihly i přes zimu, což absolutně nechápu. Ještě i zaplodit, tady to je greb, takže tady jsou grepíci a tady je citron. Ještě tady vzadu je jeden. Takže jsou to teda dvě rostliny. A tady ta část je poškozená nějakýma breberama, ale myslím si, že teďka jak k tomu budou moc berušky a podobně, tak se to samo srovná s tím, že tady vyrůstají nový výhony a částečně se to bude stejně muset sestříhat, aby to nerostlo moc do výšky. No a tady je ještě mandarinka a ta tady má taky nějaký plody. Ještě mi tu zůstal termostat, který je spojený vlastně vedle se skleníkem, který je jako poslední na řadě. Ale jinak zimování si myslím, že proběhlo opravdu dobře. Rostliny jsou krásně zdraví, takže naprostá spokojenost. No, tady jinak trachykarpusy. Ty už prostě normálně fungujou. Normálně se otvírají listy. No a zjistil jsem, že tenhle ten nejstarší, respektive největší, nejhezčí, se chystá opět kvist. Vlastně začíná řešit květ. Ještě z druhé strany je jeden. Loni teda taky kvetl. Vzhledem tomu, že to roste z kmene, tak by to teda měla být samice. Tady koukám, taky se něco. Tady se taky teda něco rýsuje. Loni měla 4 nebo 5 květů, ale jak už jsem říkal u Wagnera, já ty květy odstraňuju. Prostě ta palma měla spíš sílu na listy a kořeny. Jinak tady je vidět už na těch odrostech nových listů. Ta světlejší barva znamená, že už vlastně listy už jedou. Takže trachykarpus taky má teď celou sezónu před sebou. Tak a to je z dnešního odzimovávání všechno. A ještě mi zbývá tohle monštrum. Tak se mějte pěkně.